Každý příběh má začátek, prostředek a konec. Každé vyprávění má hrdinu. Každý může být hrdina, když nepromarní čas. Jak to ví? Protože jsem u toho byl. Pohleďte, toto je budoucnost, tady přítomnost a tady minulost. Pohleďte na zrníčko času, jak spěchá z budoucnosti do přítomnosti. A přesně takovým zrníčkem náš příběh začal. Trochu bláznivým zrníčkem, přiznávám, ale byli jsme tak mladí, tak veselí. A náš osud se ještě potuloval kdesi daleko za horami. Dost? Už dost? Ani nápad, že jsme dvě báby se nevykrou. Řekl jsem dost! Koho dnes pověřil panováním, když opouštěl hrad? Nevytahuj se, bratříčku, dnes na koše, za tvého panování ulehne sluce do mraku a zítra už si zase jenom prým. Jsem král! A mé slovo platí. Slovo? Tvé slovo se ti, bratře, krátí? Dnes naposledy můžeš měsíci žalovat, že jsme se tvému králování smáli. Snad, možná, ale zavísně vás mé královské slovo zbaví jídla a pití. Bez večeře půjdete spát. Hlad vás trochu zkrotí. Co? Cože? Ty ukrutníku? Vítku, ty to přece nesmí. Nikdo nesmí ovlivňovat hru. Poučerný, na kde končí královské právo? Víte, je přítel a nikdy by... Král je král a přítel je přítel. Slyšíte? No, že však nemůže poročit žádný král. Hra má své pravidla, příteli. Chytili tě, tak plať. To jsem řekl moudře, že? Kdybych tenkrát věděl, jak moudře, možná bych radši držel, i když, kdo ví. Myslel jsem, že jsi přítel. No to jsem. A proto ti radím, skloň se před vítězem. No, hlavu, bratřičku. Teď jsi králem hry. Toď se králi vlázu. Slepý králi, jít si mě. Tady. Tady jsem. Tady. Vládni. Slepejš. Můj, panuj, slyšíš, ty kliky, ty ukrutníku. Smějte se, smějte. Však každá hra má konec. Zvonci, já ještě chytím tu roličku ti ukrout. Co se člověk s těmi děvčaty nazlobí? Přísluší se na tohle králi? Aby ses nemusel s těmi třemi zlobit, jednu dej mě. Cože? Nerozuměl. Aby ses nemusel s těmi třemi zlobit, jednu dej mě. Vítku? Mně se líbí Hanička. Vítku, už tě hloupostí bylo dost. Hana je celá královská. Já jsem král, což nevidíš? A naštěstí nevidím. Jinak bych tě, Vítku, přetrhl jako... A teď? Kdo jsi? Že sem vtrhneš a svítíš, jako kdyby spolkl petrolejku. Jsem sluneční, král slunce. A chci tvou sestru Haničku za ženu. Aha. Haničku, za ženu. No, a proč pak ne? Bude-li chtít ona? A napřed si musíš najít. Žertuješ? Tamhle leží, únava usnula. Haničko! Probuď se, sestřičko, kam ten zpět? To je on, muž, o kterém jsem za nocí často snila. Raději sní dál, je to král slunce. Spálí tě, sežehne na popel. Já nechci spát, věř mi, je to můj vyvolený. Zastav se, neslyšíš. Bratře, tvrdí, že jsi král, tak učin královské rozhodnutí a prodej mě. Je-li to opravdu tvé velké přání? Ano, je. A moje též. Dobrá, běž si, běž. A hodně štěstí, sestřičko. Snad to rodičům nějak vysvětlím. Nikdy svého rozhodnutí nebudeš litovat, švagříčku. Kdybys někdy potřeboval pomoc, tímhle mě přivoláš. Jinu sám poznáš, jak s tím zacházet. Pojď, má drahá, pojď. Noc už se hlásí o svá práva. Co se člověk s těmi děvčaty nazlobí? Kvičí, piští, vymýšlí si, člověka trápí. A já najednou musel rozhodnout jako král. Aby ses nemusel se dvěma zlobit, dej jednu mě. A ty jsi kdo? Že se vtrhneš a chudíš jako stádo hrobku. Jsem větrný. Král větru. A chtěl bych tvoji sestru Janu za ženu.
No proč pak ne? Bude lítit ona? Ale sám popravdě nevím, kde zrovna je. Přece tamhle. Leží tamhle za keřem růží ve sladkém spánku. Ještě ty tam. Probuď se, sestřičko. Kam ten stěn? To je on. Muž, o kterém jsem za nocí často snila. Je to král větru. Dechem ti ujerve maso z kosti. Ať si klidně odervě, říkám ti, že tohle je můj vyvolený. Jsi si jistá? Bratře, tvrdíš, že jsi král, tak učím královské rozhodnutí a protej mě. To už jsem dneska jednou slyšel. Je-li to opravdu tvé velké přání? Ano, je. A moje též. Dobrá. Snad budeš šťastná, sestřičko. A snad se rodiče nebudou moc zlobit. Nikdy svého rozhodnutí nebudeš litovat, švagříčku. Kdyby si někdy potřeboval pomoc, tímhle mě přivoláš. Sám poznáš, jak s tím zacházím. Pojď, má drahá, pojď. Noc už se hlásí o svá práva. Sestřičky moje zlaté, nadávají člověku do bláznu a okrutníku. A já už jdu. Konec hry? Spíš nový začátek. Kterou jsi chytil? Žádnou. Tak to je zbalená hra. Hanička! Jana! Na mě se nemáš. Tak daleko nedovoláš. Vítku, podej víno. Přijeme na šťastný život mým sestrám a jejich manželům. Hloupé hry nehraju. Tahle je opravdová až. No tak, připij jim na štěstí. Klidně, ty nejsi král, leda tak bláznu. A teď pravdou ven. Pravda je taková, že jsem prodal naše sestry mocným králům. Dále zbytečně mluvím, stejně neuvěříš. Jak chceš, bratříčku, jak chceš? Tuhle hru můžeme hrát oba. Nuže, jestli k tobě zas přijde nějaký ten ženich, ať neodejde s prázdnou. Myslíš na někoho konkrétního? Myslím, nemyslím, uznej. Ty nezůstanu sama a nebudu se celý život dívat na vás dva. Jdu spát, noc už se hlásí o svá práva. Zvláštní, noc už se hlásí o svá práva, říká. Nelíbí se ti ta slova, bratřičku? Tak tedy, dobrou noc. Dobrou noc, princezno. Ať noc ti přinese se o krásný. Co si víš o mých snech? Králi bláznu. To uvidíme. Výborně, kostky. To je hra pro muže a krále. A ne, bloudit jako slepec. Takové věci mám říkat já, bláznivý průvodce králu. Ty princi, ty musíš volit znešený slovník. Raději řekni blázné očerem. Sázím svoji sklenici vína. A ty, co sázíš ty? Zítřejší den. Ha! Rád bys prohrál pokárání rodičů, že si bez nich prohrál dcery, co? Poprvé, co tě znám, jsi nepromluvil moudře. Ha! Takže žádné davky. Ha! Stejně jsem ti to nevěřil. Řekni, jak jsi ty dvě chichotelky přemluvil, aby vydrželi do zítra schované? Zítra bude smutný den jen tehdy, pokud dnes noci, ale moje problém. Vyhrál jsem! Ne, ty jsi vyhrál, prohrál jsem! Běda, královské dudky mi zítra za tvůj žert sešlehají sláče. Nic takového, jen půjdeš pát bez vína. Lekl jsem se tenkrát moc. A ať Šašek, moudrý blázen, já nepoznal, že se na nás valí budoucnost. Však pro jistotu jsem zavolal. Uteč, Jaromíre! On však ne. On pevně stál, jak má stát pravý král. A ty jsi kdo, že jsem tak... Ale co bláznu? Já vím, ale tu chceš. Aby ses nemusel s tou poslední zlobit, dej mi, jak to víš? Sadím se, až chceš, že jsi Aleně za mě přistupoval do snu. A podělí zahradou přeludu. Takže teď nemá oči pro nikoho jiného než pro tebe. Vládu noci. A noc rodí sny. I teď se jí o mě zdá, a tiše se usmívá. Dobrá, učiním královské rozhodnutí. Provdám za tebe svou sestru. Je-li to opravdu tvé přání? Ano, je. Přeji ti hodně štěstí, sestřičko.
Snad budeš šťastná. Rodičům to určitě nějak vysvětlí. Nikdy svého rozhodnutí nebudeš litovat, Švagříčku. Hle, Jarmíre, by ti nebezpečí, kdybys někdy potřeboval pomoci, tímhle nepřivolal. Sám poznáš, jak s tím zapravil. Co se člověk s těmi děvčaty nazdoří? A najednou jsou pryč všechny tři. A já dnes musel rozhodovat jako král. Snad se to mému královskému otci bude zamlouvat. Nalej víno, Vítku. Noc stárne. A dnes bez spánku budeme stát noc. To bych stejně neusnul. Ani já. Víno a kostky, bráku. Stále máš šanci vyhrát zítřejší den. Nemám zájem. No ale, kdyby si vsadil, že splníš jakékoliv mé přání, děj se co děj. Máš mé slovo, že splní. O něco jiného, ne? Raději bych tu poctu vyhrál. Chceš? Patnáct. To je hodně. 16. Vyhrál jsem, takže mám schovaný tvůj slib. Čemu ti bude brát? Raději řekni, o čem jdete. O to, aby se údiv, vztek, nedůvěra a rozhořčení, které se právě blíží v podobě tvého otce a matky, změnilo v úsměv. Jinak ti kolem hlavy budou hřmit slova a mě kolem zatku karabáč. Já sázím to budeš, takže nemůžeme prohrát, padni jak padni. Mám ještě daňu členů. Ty snad rodiče přesvědč. 13? To není pěkné. Také 13? Tak nevím. Vyhráli jsme dvojnásobek, kdo ho přišli ovšem. Prohráli jsme té noci všechny. I když později osud ukázal, že prohra je někdy výhrou. Čas kvapí, už jen trocha zenek zbývá. Ještě vzhůru? To rád vidím. Rád, mají vždy poslední spát. A princezny? Kde jsou? Děvčátka moje. Určitě už spí. Možná už ano, možná ještě ne. To opravdu nevím. Za to jedno vím jistě, že jejich noc se přihlásila o svá práva. Krásně si to řekl, to mi zvládl. Děkuji, matko. Bál jsem se, že se rozlobíš. Ale proč? Lupáčku. Byl jsem král? Byl. Však i na krále byla ta rozhodnutí těžká. Dost! Už je bohu a ďáblu, už rozumím. Noc má svá práva. Jenom bláhová a ty ho ještě chválíš. Kam dáš jen dočet princezny? Mluv rychle, když má trpělivost boju konce stěkem. Trpělivost přece konce nemá. Za to netrpělivost se jen tak dá udržet na vzdě steku. Myslím, že karabát je na netrpělivost špatný lék. No, ještě pořád jsem král. Takže, matko, prohrál jsem vaše dcery, mé drahé sestry. Ano, vyhrál jsem je. A ne špatně. Za muže mají mocné krále, co jim vcházeli do snu. Mocní krále? Prvním, co šli okolo sjedal, jak jsi to mohl dovolit. Holomku! Asi ráno ti odezdám korunu. Teď pohled. To je všechno? Tohle jsou ty důstojní a slavní králové, za které jsi prodal přízemní mé dcery? Možná, že svatební noc ještě stále drží ve svém právu, tak na tebe nemají čas. Rozťáku, hnébe, prnuti, rodičky a svíš jazuko! Holčičky moje, kde jste? S hořím stekem. Já uražení ti bohaté a znešené. A těšil se, jak tě povedu k oltáři. Vést k oltáři? Ty běželi sami, ale úplně někam jinam. Pokorně prosím za odpuštění. A žádám si vaše požehnání na cestě. Synu. Utíkáš? Takhle se ale krále chová. Král nesmí prchnout přeci výčiny. Ne! Musí ještě jít díju. Neutíkám. 14 dnů mi svírala čelo koruna. Takže vím, že ji ještě neumím nosit. Putování mě snad naučí, co je správné a co ne. Jaromíre. Máš naše požehnání. Jestli chceš dokázat, že jsi rozhodl správně. Tak, my vyrážíme, princi. Vyrážíme? O tobě nebyla řeč. Ty zůstaneš doma. Pardon, 16. Cože? No, vyhrál jsem princův slib, což značí, že... Odjíždíme spolu. Otče, i víte, jak je důvod, proč musím na zkušenou.
Tak dlouho vedle něho žiju. A stále zapomínám, že blázen je ve své moudrosti stále o krok přede mnou. Moudrost a bláznoství si přece musí udržet náskok. Jinak je ti, co chcou vládnout, tušenou a zavřou do želez. No a co by pak bylo se světem? Bláznec! Tvůj příjem v dobrém i ve zlém. Já tě se přísluže propouštím. Byl zbalit na cestu, princip. Synu! Jeli jsme s Jaromírem cestou necestou. Vstupovali jsme do bran měst ze strany Půlnoční a vycházeli stranou Poli. Jednou jsme ofůz vyvázli z velké rvačky v jedné krčmě. Ještě mám na zádech otisk od... To vám ukazovat nebudu. Projížděli jsme hlubokými lesy a rozlehlými loukami. Jeli jsme přes průsmyky a řekli... A oha! Dávám jsme se utopili v bystřině. Chvilku jsme s princem jeli tváří proti slunci. Chvilku nás pálilo dozadu. Rok na cestě. Dovedete si představit, jak se člověku stýská? Stýská po čemkoliv, po nevrlém starém králi, dokonce i po karabáči. Ale dál. Jednoho dne, takhle z rána, jsme za lesem uslyšeli hrozný hřmot, křik lidí, tunění kopyt a zvonění železa. Projeli jsme rychle mezi stromy a u krásného zámku uviděli... Vítku, můj drahý blázne, jak rád bych ti popřál krásný den, ale ty hromady mrtvých se leží kolem v tom bráně. Mně nevadí, protože už nekřičí a nesekají mečem. Zajímalo by mě, proč se tu pro Bůh bojoval? Pro Boha se tu princi nebojovalo. Ale pro lásku. Cože s kým? S princeznou ze zámku? Je krásná. Krásná. Poslyš, princi, už rok jsme na cestách a ty jsi mi nějak nezmoudřel. Měl by ses raději ptat, jestli nám dá najíst, nebo usekne hlavu. Ne, jestli je krásná. Cože? Na každou z otázek zní odpověď ano. No třikrát ano, no, kdo to kdy slyšel? Tak už to víme. Díky a pojďme za ní. Princi, jídlo, sekání, hlavy a krása. No, to je tedy krása. Teď, v jakém pořadí nám tu pohostinnost nabídnou? Možná, že to, co nás čeká, záleží na tom, co budeme chtít. Za jídlo nebo lásku. Takže je krásná. Ano. Princezna ze zámku je krásná, no ale taky tu ze silná. Všechny, které tady vidíš, tiše ležet v trávě, sama zahubila. No, patřila krále, který chtěl mermomocí dostat za ženu. A ona řekla, ano, budu tvou ženou, ale jen tehdy, když mě přemůžeš. Přesně tak. Nechme zámek na pokoji. Setkat se s princeznou je jistá smrt. Ať tak, že tak, stejně jich budeme navštívit. Jaromíre, to ty jsi blázen, ne já. Král, který se chtěl zalíbit princezně, leží tady, tady a tady. Vědí? Jen co zeptej, jak se mu líbí milovat se smrt. Nech prázdný řeč. Když už jít, tak ty najíst určitě dostaneš. Nikde žádný obraz, vyšívání. Jediné, co vidím, je meč. Princeznin meč. Co hlavy sekla? Strašně tohle. Jestli je v tomhle v zámku nějaké jídlo, tak hledám i. Uvidíš, že s náma krmí krkavce. Kdybych chtěl dostat se ven, co? No jasně, kdybys mě poslouchal, co jsem ti říkal, tak jsem vůbec nelezen. Ty chceš ven? A já asi dobře. Tak si to vyměníme, co říkáš? Ani náhodou. Svých rovniček se nevzdám. Ty jediné mě můžou ochránit se... Čarovíre, co tu děláš? Vy nevíte, co čeká toho, kdo se opováží vkročit do mého zámku. No, kdyby to šlo, tak trochu jídla. Jídlo? Těm, kdo do zámku vkročí, nabízím smrt. No, tak to zrovna nevím. Smrt? Což bys ty krásná, pano? Ctěná princezno, omluvte, on tady Jarom... Dívám se na tebe a vidím krásu. Ne, někdo jako ty nemůže rozdávat smrt. Říkáš, že jsem krásná, ale ani si mě neslouží. A i kdyby,
Myslím, že pro líbeznou tvář, kterou nosím, tě nemůžu zabít. Přesně to si myslím. Vidíš ty hlavy mrtvých? Hromady mrtvých, kteří rudou krví napájí se. Pro lásku ke mně tam leží. Vidíš je? Vidím. Ale stejně si nemyslím, že bys nás chtěla zabít. Hlupáku! Což krásná tvář znamená jen dobré úmysl. Tvář ne, ale oči ano. Ježkovi oči. Tvoje oči jsou laskavé. Ať chci či nechci, mě poručil. Kdybych ti poručil já, dal bych ti docela jiné rozkazy. Ach jo, už je to tady. A princi, já ti učím rolničky, jak máš styl, co? Ach jo, už je to tady. Mluv, i když dopředu vím, co řekneš a jak náš rozhovor skončí. Líbezná princezno, tobe bych poručil, abys mě milovala. A vzala si mě za muže. Proč jsi to musel říct? Proč? Teď není jiné cesty, než že spolu budeme bojovat. Bojovat, slyšíš? Našeho a na smrt. Na smrt? To nemám v úmyslu. Tvé úmysly zde neplatí. Vyhraješ-li nade mnou, celý zámek je tvůj a já jsem tvým vězněm. Prohraješ-li, zemřeš. Dobrá. Vezmi si meč. A jak se jmenuješ? Liběna. Liběna? To zní hezky. A jak se jmenuji, já se nezeptáš? Ne. Nechci znát jméno někoho, komu za malou chvíli vyteče z těla krev a pak už mu budou dělat společnost jen červy. Jak myslíš? A co já? Co? Já nic. Dobře, usekejte si hlavy, mně se to netýká, já odcházím. Už je pozdě, rolničko. Co bude mít tvůj pán? Budeš mít i ty. No, jestli vyhraje, se mnou se určitě nerozdělí. No a jestli prohraje, a to je jisté jako hlad, co vyhraje v břiše pohřební marš, už nikdy neuslyším cinkat svoje rolničky. Liběno, stěhalo, no, pojď na rolničku. Věda, jak se to mohlo stát? Záleží na tom? Ano, protože teď jsem tvým vězněm. Myslíš, že ti budu poroučet? No jistě, už jsi mi poroučil, vzpomínáš? Chtěl jsi, abych tě miloval. Jen jsem žertoval. Líbíš se mi. Máš krásné oči. Ale jestli se ti líbím já, jestli bys mě chtěla, to si musíš rozmyslet. Promiň, málem bych zapomněl. Mé jméno je Jarmu. Jak prokletí praska a vychrne návistí rýt. Jaromír, to jméno zní jak první kousnutí do jablka po dlouhé zimě. Jaromír, ani nevíš, jak jsem ráda, že jsi mě přemohl. Prokletí mé matky způsobilo, že jsem musela bojovat s každým, komu jsem se zalíbila. Jaromír, to jméno teď často bude znít z mých úst. Liběna, tvé jméno zase chutná ostružina. To jméno se mi dostývá na jazyk. Tak to jsem teda zvědavý, co se na jazyku rozplyne. Ještě jeden, ale... Ano, pojď mi drahý. Myslím, že noc už se hlásí o svá práva. Pacičky, pacit. Ale no tak, Liběnko, ostružinko, pacinky se přece dělají takhle. Takhle, rozumíš? Ano, Jaromírku, jablíčko moje, samozřejmě, že takhle. Tak? Ano, přesně tak. A kdo dostane hubičku? No, Liběnka dostane hubičku. A kdo teď dostane hubičku? No Jaromír dostane hubičku. Poslyš, rolničko, jde ti to mimořádně dobře. Opravdu, zahraj s námi ještě něco. Paci. Tak moment, mimořádně dobře. Co ty tomu rozumíš? Ty jsi ruka. Přesně takhle jsem tenkrát blbnul z hlavy. Dokonce jsem si myslel, že by bylo lepší, kdyby Liběna zvítězila. Aspoň bych to měl rychle za sebou. Vy dva, slyšíte mě vůbec? Hrajete si v zámku na ovoce, ochutnáváte se navzájem, zatímco já tady pomalu, ale jistě umírám hladu.
No, jen si poslechněte, jak mi Šalomek hraje jako buben k téhle podívané. Libienko, ostružinko. Jaromírku, jablíčko moje. Libienko, Jaromírku, Libienko. A já bych jedl a jedl a jedl. A suchý chleba bys bral? Jak rád. Předtím to je štěstí, rolničko. Jejich příběh teprve začal a může se stát, že tou trochou štěstí také skončí. Ba ne, ti hned tak nepřestane. Možná, že budou muset. Proč si to myslíš? Kvůli tomu zedničku, co tak spěchá ze zítřka do dneška. Co říkáte? Že až dnešek bude včerejškem, že se mám princi držet v patách? Že mě bude potřebovat? Ale to je přece samozřejmé, jakože nosím rolničky. Teď by mě zajímalo, jak se vám bude líbit, co se dělo dál. Ale to víte. Když si lidé přes všechna varování myslí, že jejich osud nad nimi bdí, že si je pevně hýčká v dlaních, když je má někdy pěkně učmudlané, tak to dopadá všeli. Už pryč s tím hadrem, rychle. Čas našeho mládí už se sype. Což pak to nikdy neskončí? Ale já myslela, že ty také chceš, aby to nikdy neskončilo. Všeho do času, ňam. Ano, i já chci. Každý den, co sejde před naší lásku, musel schovat tvář, takže každá noc bude dvakrát tak dlouhá. Lásko. Lásko. Ne, ještě to neskončilo. Na 7 dní a noci musím odjet. Mé prokletí nebo. Slyšíš, jak do ní? Na 7 musím odjet za mojí mámou. Musím stanout matce v tváři v tvář. To je můj osud. Tvojí matce? Přivez si sebou, vystrojíme svatební hostinu. Hostinu? To nechceš. Co? Lepší bude, když mu matku nikdy nespatříš. A ještě lepší, když ona nikdy nespatří tebe. Na 7 dní a nocí. Vrátí. Do tvého náručí. Jen prosím, pozor, dej na jednu jedinou věc. Celý řádek je tvůj. Jen dveře do stavení neotvírej. Je-li ti naše láska drahá. Přísahám. No tak to jsem zvědavý. Ty a tvoje zvědavost. Že byste se udrželi 7 dní? Sadím svoji rolničku, že ne. I když bych teda radši tu zásku prohrál. S Bohem. Vrať se mi, lásko, brzy zpět. Vrať se mi, lásko. Vrať se mi brzy zpět. Vrať se mi na hebkých perutích lásky. Ale hlavně se vrať s nějakým jídlem. Princi, jestli i hned nedostanu najíst, tak umřu. A to tě král věru nepochválí. Mně nějak slabo. Asi z lásky. Pane, Vítku, teď to cítím a slyším. To není z lásky, to je z hladu. Ha! Tam vidím pevnost, jejíž prapor nese jméno hostina. Za trubnou toku, princi. Vyvrátíme brány, slezeme příkop, vyšplháme pozdě a rabovat budeme v dobitém městě, jak se sluší a patří na pořádné chlapy. Dobili jsme bohatou pevnost. No. Jaromír, to nedělám, že bude s těma sirkama. Parádně se mě raduje, co? Jo. To jo. Až na tu komnat. Zapomeň na ní, brachu. Co tam asi skrývá? Nevím. Korálky, zrcátka, památníček. Znáš ženské, tedy jestli je znáš. Ne, ne, nelíbí se mi to. No, já jsem se zeptal hned, koho tam zbývá. Když ti řeknu, že starou Bláhovou tak pověříš? No, neuvěříš, ale těmhle nadívaným kuřecím prsíčkám určitě uvěříš. Už mám dost. Uspokojil jsem hladové břicho. Teď musím uspokojit na duši. To slyším poprvé, že zvědavé žárlivosti se říká hlad duše. No, když je to docela vystížné. Jaromíre, necháš to být. Víš, co ti říkala Libina? Nemáš tam nozit, ty lumpe, je-li k její láska drahá.
Nevypadá dobře. Tohle mi zodpoví. Dával bych pozor, je pěkně rozhavený. Možná si myslí, že jsem rozhrán do králíku. No, tenhle má do králíka daleko. To švaníte vy dva. Vůbec vám nerozumí. Já bych zavřel a zamknul na závod. To taky udělám. Nikdo se tě ani neptal. Jo, kdo si myslí, že seš? Jsem král ohně, který prohrál souboj s princeznou. Chtěl jsem jí za ženu a skončil jsem v pokoji. No tak to buď rád, dostajte ti silovej kumrtvý. Ale mě nemůže nikdo zabít. Jen ten, kdo má meč na třem, ale na tom teď nezáleží. Lidé dobří, mám žízeň, dejte mi pít. Co myslíš? Moje rolničky říkají to, co předtím. Zavří a zapomeň. Pít! Trpí! No, a asi už dost dlouho, no tak to ještě se dní vydrží. Pít! Snad jen trochu, co bych osvěžel rty? Ne. Lidé dobří, dejte mi pít! Ano. Díky, hlupáci! Díky! Za tu vás za odměnu napravdy spálím! Jaromíre, lásko, proč jsi mi nevěřil? Co myslíš, že děláš, vázne? Co jsem asi tak odpověděl, co myslíte? Co potěšujícího jsem mohl říct člověku, který udělal chybu? No, mě samotnému bylo mizerně, protože jestli něco bylo jasné, tak to, že nás čekají potíže a lapávy. Ale i šašek musí dostát svým povinnostem a moudrý blázen je vždy o krok napřed. A tak jsem odvětil. Na cestu se nám to bude hodit. Opustili jsme zámek a vydali jsme se hledat Livie. Šli jsme dnem soumrakem i noc, bez mapy, bez kompasu, jen podle lásky, která hořela Jaromírovi v srdci. Podzim obarvil listí do žlutočervena a ráno nás budila jinovatka v mrazem spálené trávy. O pár týdnů později už jsme se brodili až po pás sněhem horskými půsmyky a vychr nám hrbal slova o nás. Když jsme pak došli na místo, jaké jsme ještě nikdy neviděli, na místo, na které zapomněl i čas, věděli jsme, že jsme došli až na sám konec světa. Co je to za bohem prokleté místo? Vidíme. Už jim dlouho. Dlouho? Děkuju pěkně. Co takhle nějakou bláznou hledat? Stále říkáš, že myslíš, že to je napřed. Opravdu ji chceš? Ano. Nelez příště, kam nemáš. Tak se mi zdá, že... Tak se mi zdá, že jsi zapomněl na své švagry. Bane, nezapomněl. Jen se stydím. Ale... Ale máš pravdu. Taky bych rád věděl, jak se mají mé sestry. Zdravím tě, švagře. Dlouho jsme se neviděli. Bratře! Bratřičku, jak se máš? Špatně. Špatně? To je mi líto, protože já se mám dobře, úžasně, nádherně, skvostně, všude sluneční paprsky a hříme teplo. A co dělají naši? Dlouho se mi neviděli. Pusti Jaromíra ke slovu, má drahá. Myslím, že hledá pomoc. Máš pravdu, švagře. Radu a pomoc hledá. Neposlechl jsem svou milou Libinu. Udělal jsem chybu a možná ji navždy ztratil. Zmizela. Žádnou stopu nenechala. Jen to, že musí navštívit svoji matku. Kde pak? U té staré čarodějnice není. Čarodějnice. Ano, to vám neřekla. To nám to neřekla. Libinu zaklela její matka. Proto s každým, kdo jí nabízel lásku, musela bojovat a zaklet je.
jestli chceš najít. Nic jiného si nepřeji. Švakře, den za dnem hledím na zem, ale Liběru jsem na žádných cestách nezastihl. Zeptej se bratra Měsíčníka, jestli neviděl v temnotách noci. Snad příště ti více pomohu. Měj se dobře, bratře. Snad svou milou brzy najdeš. Teď nás teda moc neosvítil, co? Švakře, volal jsi mě? Bratříčku Jaromíre, tak ráda tě vidím. Jak se máš? Špatně. To je škoda. Na mé dny krásně svítí měsíc. Jsem jako šťastná kapka rosy v jeho obětí. Tolik radosti, že nemůžu vypovědět. A jak se mají rodiče? Pusť tak... Jaromíra ke slovu. Myslím, že mě zavolal z nějakého důvodu. Potřebuji tvou pomoc. Neposlechl jsem svou Liběnu a ona zmizela bez stopy. Hledali jsme, kde to šlo. I kde to nešlo. Jak víme, že odjela za svou matkou. A víš, kdo je její matka? Prý stará čarodějnice. Přesto jí chceš najít. Proto jsem tě volal. Noc co noc se mi prohlížím, ale Liběnu na cestě k matce jsem neviděl. Zeptej se bratra Větrníka. Ten zavanej do hlubokých jeskyní, kam můj svit nikdy nepadl. Zahvízdá rozkvěná země, kam měsíční paprsek nedostal. Jestli ji někdo mohl uvidět nebo uslyšet, tak náš bratr. Zbohem, tam příště více ti pomůže. Zbohem, bratříčku, snad se brzy uvidíme. No tak snad aspoň ten třetí vnese do našeho hledání svěží vítr. Švakře, pískal jsi na mě? Jsem unavený hledání. Vidíš, a já se za ním létám po světě na křídlech větru. Tolik jsem toho viděla a tolik se žila. Zpět ti, bratříčku, můj nejmilejší rok. Počkej, Jaromír nás určitě nezavolal jen tak. Máš pravdu, švakře. Jsi moje poslední šance. Nevím, kde je moje milá Liběna. Ztratil jsem jí kvůli vlastní zvědavosti. Prý odjela za svou matkou. Za dne i za noci zemí se prochází. Cestou, necestou, lehce létám. Ale Liběna ke své matce, k té staré čarodějnici, nikdy nedorazila. Ale kde je, to vím. Kde? Ne. Opravdu ji chceš najít? Proboha, tak kde je? Letěl jsem hlubokou temnou propastí, když zaslechl jsem úpín. Úzkou spárou ve skále jsem se protáhl za hlasem plným pláče a uzřel Liběnu. Ve skále. Liběna je ve skále. V hluboké jeskyni ve žhavých řetězech jí vězní král Ohnivec. Ten, kterého jsem? Ano. Tak já hlupák. Já blázen. Chceš rolničku? Chceš? Každý den vidím, aby netrpěla. Musím jí osvobodit. Ukaž mi cestu. Osvobodit? To se snadněji řekne, než udělá. Nic tě nezastaví, dokud Liběna nebude moje. Mohlo by tě zastavit, švakře, mohlo. Nikam nepůjdeš, mám o tebe strach, bratříčku. Jsi šťastná? Jsi. Tak je mě dobře trochu štěstí. Dost řeši. Větrníku, řekni mi, jak mi pomůžeš. Jestli nechceš, nebo nemůžeš, tak mi ale ukáž cestu a my vyrazíme. My vyrazíme? No, už teď mě bolej budoucí modřiny. Jak si chceš, švakře? Bratři! Bratři moje milí! Potřebuji vaši radu a pomoc! Bratři! Bratři, jak může Jaromír osvobodit Liběnu, kterou vězní král Ohnivec hluboko ve skále ve žhavých řetězech? Žhavé řetězy nepřesekne žádný meč od zely. Ani ze železa, ani z bronzu. Jen meč, který je potřen mrtvou vodou, má takovou sílu. Kde najdu mrtvou vodu? Jen jediná bytost má mrtvou vodu. Liběnina matka. Lída je v temnotách hluboké propasti. Kdybys byl úzký, zavolej mi na pomoc. Mohu tě zachránit před smrtí. Ale až před nehřetězí mečem napuštěný mrtvou vodou, Liběna zemře. Proto potřebuje živou vodu, aby si ji přivedl k životu. A kde najdu živou vodu? Zase u čarodějnice. Ukrývá ji v temných hlubinách jeskyně. Jen jedno si dobře pamatuj. Až čepel meče napustíš mrtvou vodou, nikdo se nesmí dotknout jeho ostří. Malá kapička, menší než jsme vrabčák do zobáčku. Pouhé nic stačí, aby přinesla smrt. Kdyby ti nebezpečí hrozilo, zavolej. A já ti přispěchám na pomoc.
Nikdo, kdo nemá kamennou kůži, nemůže zápasit s ohnivcem, jinak zhoří jako pírko v peci. Dobrá, a jak si můžu opatřit kamennou kůži? Jen jediná bytost dokáže přičarovat kamennou kůži. Livinina matka. Ale dej pozor, abyste staré čarodějnici neřekl, že znáš její dceru. Kdyby se ti zlevedlo, zavolej. Přižeru se jako vítr. Děkuji vám, švagřiněm. No, já vám taky moc krát děkuju. Protože tolik příležitostí přijít o krk, to by jeden těžko pohledal. No, ale jen by mě zajímalo, jak dalekou cestu k čarodějnici máme před sebou. K čarodějnici, vás dopravíme hned. Chyťte se větrníka. A pevně se držte! Být hrdinou, to není žádná slast. Každý si myslí, že budete konat velké skutky, takže je nakonec udělat musí. Pokud na ně, vůbec máte čas. Velké skutky u čarodějnice vykonal Jaromír. Čas se hýdal já, protože věřte tomu nebo ne, u čarodějnice běžel třikrát rychleji. Podívejme, jaké hosty tu má. Pěkné a mladé. To bude jiné masíčko, křehké. Vítám vás, panáčkové, vítám. Co pak mi přinášíte? Nepřinášíme nic, ale chceme si něco odnést. Ha, tak odnést. To se snadno řekne, ale nesnadno provede. Pravda, pravdoucí, babičko. Tak takhle pěkně mě už dlouho nikdo neoslovil. Není to náhodou ze strachu. Mám dojem, že slyším cinkat rohlíček. Ne, žádný strach. To se mi líbí. To vám dovolím vyslovit přání. Přání mám tři. Možná se ti bylo za to povážlivá, ale pro tebe budou snadná, jak pro kosa vytáhnout žižol. Nechmasej na chleba, nemě na huku. Stejně by mojí tváři už nepomohl. Hlavně si pamatuj, že každé přání si budeš muset zasloužit. Tvrdě zasloužit. Svůj hezký krček musíš nasadit. Tak co, ještě jim chceš vyslovit? Ano, přeji si mrtvou vodu, živou vodu a mít kůži jako stamen. Ty neskromný lidský červe, toto si přál. Tohle raději si rovnou přeji, abych to podřízl a na pekáči s česnekem upekla. To nesmíš. Leda, když tvoje podmínky nesplňují. Nepleť se do toho! No dobře, dobře. Panáčko je patřík, neboj se. To jsem ráda. Ti jsou totiž nejchutnější. Konec žertování. Mrtvou vodu chceš. Dobrá. Skvostné korálky, že? Patřili mé nestranné dceři. Korále musíš se sbírat. Leží jeden za druhým a ten poslední přímo u pramene mrtvé vody. Vody naber, korále přines. Jinak si úkol nesplnil a hlavu ztratil. Ale to není těžké. Není těžké. To není úkol na celý den. Než tohle dohoří, musíš být zpátky s korálemi i mrtvou vodou. Když nestačíš, co stačit máš, přijdeš na pekáč. To je hrozné. To je spravedlivé. Buď uspěje, nebo zemře. Ať chci nebo ne, jinou možnost nemám. Přesně tak. Slunečníku! Slunečníku! Udělej pro mě ze tmy den. Rád, tvoje kříčku, rád. Jaromíre! Jaromíre, dělej! Zběhej, chvalkuj! Jak až se vrátíš, tak budu bez rolniček. Dobře, Jigulož, a opak. Ne tak zhurta. Kdo ví, jestli máš všechny korály? Počíte, ale dopředu ti říkám, že jsou všechny. Jak snadno si vyklouzl. Nelíbí se mi to. Však živou vodu tak lehce nezískáš. Hle, tam je jeskyně.
níž po kapkách prýští pramenčivé vody. A zde prsten mojí nezdárné dcery. Běž, úkol mi znáš. Přineseš prsten a živou vodu. Jedno bez druhého ale znamená, že přijdeš na pekáč. Česnekem. Jeskyně. Vždyť co vidím v tu doní? Určitě, ale vidíš tuhle prskavku. No ne, už zase. Jak vkročíš do jeskyně, začne hořet. Když nestačíš, co stačit máš, prskavka dohoří a pak už... Já vím, ani žilá voda mi nepomůže. A přijdu na pekáč. Chytrej, panáče, chytrej, bereš. Samozřejmě, mám snad na výběr? Nemáš, jo. Buď uspěješ. Nebo hamiňa. Uj. Měsíčníku! Měsíčníku! Nad každou tmou máš přece moc. Pomoz mi! Rád, svoje kříčku, rád. Nesouhlas vstup. Osvětl se ti poslává. Pojď, Roníčko, pojď. Trošku si pošpásuje. Jaromíre! Jaromíre! Zapojďte med mě. Tak co, kterou mám uříznout? Jaromíre, dělej, spěch, hej. Prskavka dohořívá a ta bába prská čím dál víc. Tady máš. Dobře jí ulož a opatruj. Ne tak z hurta. Prsten máš? Tady máš. Co bys chtěla víc? Tvoji hlavu. Tvoje maso. Nějak snadno si vyklouzel. Nelíbí se mi to. Vůbec. Za to mě ano. A moc. Chceš? Já ti zatýkám. Všechny ještě budeš vyklouzit. Mám chvíle udeřit tam místě. Jako si já hrou. Poslední prosba. Chci kůži s kamenem, co odoláš dál. Kůži dostaneš. Však aby byla kamená, musí se zacelit. Musí projít barem. Vykoupeš se, slzák panu. Cože? Cože? Slzák pany? To kdybych věděl dřív. Tak co, Roleníčko? Myslíš na mě, že kdyby nějaká pana tě uměla svými slzami, že máš vyhrán. Kde pak? To musí být jiné slzy. Pohleďte. Slzy mé dcery. Slzy proměny. Slzy nenávisti. Když jsem jí zaklela, vytryskly z očí žhavé tak, že vzduch pukal a kámen se odpařoval. Ale já je dokázala spoutat a uvěznit. Hle! Do vřelých panenských slz se musíš celý ponořit a vydržet v nich tak dlouho, než Slavík odspívá svůj pát. No a Slavíka máme? Slavíka? Toho se ženu. Ať chci nebo ne, jinou možnost nemá. Nemáš. Buď uspěješ, nebo budeš tak hezky uvařený, že pekáč už nebude potřeba. Kam jdeš? Pro Slavíka. Větrníku! Větrníku! Schaď pro mě koupel! Slzy mé milované Libiny mě ale budou stejně pálit, protože jsem zradil její lásku. Rád, švagříčku, rád. Slavíčku, zpívej, dokud nepřespíváš všechny svoje skvostné trilky. Krásně zpíváš, brachu, krásně. Jen se prosím tě dnes tolik nepředvádě. Jenom nespívá. Jeho krásný hlas mi koupel zpříjemňuje. Ty. Rád bych už byl. Začíná lidit zima a koupel tělo už močí jako dobře napnutý bubet. Ty. Když ty, tak to já taky. S kamenou kůží budu to nejmocnější, nejfantastičtější, nejúžasnější, nejčarodějnější. Možná i nejkrásnější. Větrníku, dost! Že jsme to vlastně zvětli. Zlofous, a poslední z posledních zrníček času. Vidíte, už propadl.
O zemíčko se spozdit platili jsme hlavou. Tenkrát jako dnes. Když ukážu vám, jak se to dál přihodilo, chci vás varovat. Nic pěkného na pohled to není. A dívat se na ošklivé jediní, i když po zásluze trestající zlo, to není jednoduché. Člověk se z toho odnáší šmouhy na duši. Víte, že... Janíre, Vítku, naskočte na mé vychrné hrudě. Odnesu vás k jeskyni krála Rovnivce. Nemeškejte, nemeškejte. Škoda, rád bych vám to ukázal jako ve škole. Ale čas kvapí, já musím principu mám. V jakém pekle nás to ten větrník vysadil? Tentokrát si o krok pozad, blázne. Peklo je tam. Naopak, jsem o krok napřed, to teprve poznáš. Peklo je totiž peklem teprve tehdy, když už nemáš žádnou jinou možnost, než jít rovnou do pekla. Ty bys umluvil i mrtvého. Raději vezmi mrtvou vodu a polej meč. Jen dej pozor, abys... Jasně, jasně, nepolil sebe nebo jílec. No, a ty dej pozor, až budeš tam dole. Bys přesekl lonkovi jednou ranou. Žádný objímání. Žádný jatutko sem. Upadni se umilovanou. Liběnu a pryč. Jasně. Málem jsme umřeli hlady. Pak nám málem Liběna na zámku usekala hlavy. Pak si nás málem upekla čarodějnice. A to všechno jen proto, abychom nakonec došli před bránu do pekla. Času máme dost, ale kdo ví, jak dnešek skončí. Je totiž bezhvězdná, temná noc. A za takových nocí se rozvazují uzly osů. Jaký je tvůj osud, Jaromíre? Nikdo dovnitř. A tvůj osud, příteli, je podat mi meč. Ale to ne! Tohle přece není spravedlivé! Vítku, Rovničko, za zvon, za cínkem! K čertu! Chceš mi snad blázne tímhle způsobem říct, že jsi zase o krok napřed? Že až vyjdu dovnitř, skončím jako ty? Vítku, za zvon! Tak blázne bláznivá! Měl dávat pozor, když já to neuměl! Větrníku! Slunečníku, měsíčníku, švakři, co mám dělat? Mlčíte. A co ty, Rovničko? Co ty poradíš? Já vím, tvé mlčení je za všechna slova. S Bohem, příteli, a děkuji za všechno. Ať se propadnu, jestli tu takhle nechám. Nikdy! I kdybych vedle Libieny měl viset v rožávených řetězech. Ty musíš žít! Otevři oči! A teď mi dej radu, jak projít tím pekle! To byl ale hloupý sen. Jaromíre, ty už jsi zpátky? Nemáš Liběnu? Jaromíre, ty nemohl to ty zrozlil? Aha, už chápu. Nic si nerozlil. Ani kapku vedle. Díky, brachu. Díky, že zas vím, jak chutná vzduch. Jen nevím, zda se jste zachoval jako blázen. Velká gesta přisluší šašku, ne princu. Co teď? Jak teď svobodíš Liběnu? Nezdá se ti, že teprve teď pro tebe začíná peklo? Rovničko, blázne, bláznivá. Jaromíre, správně jsi rozhodl, protože jsi se rozhodl srdcem. Liběnu stále můžeš osvobodit, ale musíš o ní bojovat s Rovnivcem. Pouze meč napuštěný mrtvou vodou může proseknout jeho nesmrtelnou kůži. Kdyby Liběna plakala, prosila, na tebe volala, abys utekl, nic si jí nevšímej. Bojuj, a když zvítězíš, řetězí sami spadnou z rukou. Dávej pozor a dobře uhýbej. Tohle není jako hrát si na slepou bábu. Lásko moje, uteč pryč! Jaromíre, všechno ti odpustím, prosím, uteč pryč.
proč neodpovídáš? Neslyšíš? Chceš, abyste vedle mě, hlupáku? To se snadno může zdát! Hlupáku! Lidský červe! To by nestačilo, že jsem tě nechal žít? Jen pojď, pojď blíž! Už se těším na vůni čerstvé lidské krve. Jaromír! Jaromír! Strašně se mi vyjádří hlásku! Ale ano, samozřejmě, dobře jsem to říkal. Přesně tak to tenkrát bylo. Čas se stále sešel. Náš i ten váš. Dnes jste ještě mladí a veselí, jako jsme tenkrát s Jaromírem byli my. Ale váš osud už se potuluje kousek odtud za horou. A Jaromír a Libina vzali se a mají kopu dětí. Jak také jinak, když to bylo semé. Jabutko sem a jablíčko tam. A pojď má drahá, noc už se hlásí o svá práva. A kdo se jim o tu kopu dětí stará? Přece švatříčkové. Slunečník ve dne, měsíčník v noci a větrník, když chtějí jít do cukrán. A to už je opravdu, opravdu konec.